takže to je jako by bylo od nuly, jo, takže to, to jsou nějaké věci, které jsme chtěli zvětšit. No, takže bychom si chtěli požít hráče, který na to může opravdu vykopat soutěž, no tak tady už bude stát nějaké peníze a prostě na to nemáme. Musíme hrát s tím, co máme, taky s národou, jo, prostě až to lidi vysloužejí, tak už to lidi nebudou, prostě. No, budeme schránit jakoby nebo rodiče, aby třeba prostě děti a nějaké ty prostě zatím to být to zhromovém. Jsou města, které spojujou 15 žáků dohromady, které jsou mohli kopat, a to je okresní města. Takže fakt je málo těch dětí, málo fakt, který by hrál fotbal. Takže udržujeme to opravdu horkou jehou všechno, protože tady se spíš jedná o to, že si nějaká podpora jedná s tím, že jakoby chceme mít veškerý závazky, že mám srovnání, to je jasný, jo. A určitě to určitě umíme udělat tak, aby vy jste dostali s nimi nějaký zákon. A jenom teda si můžu tak tady teda v té závěrce takový tý, v rejstříku máte 64 tisíc, to je za příjmy, to je za ty hráče teda, kromě toho, co jsi říkal. Já nevím, ty jsi viděl tu? Ne, tady je, to jsme koukali na... Na ARESu, na soudním rejstříku, musíte dávat určitě nějakou závěrku. Za rok 2014. 2014 to je třeba tady. No, tak 2014, která zase ještě takhle se hluboko nevím, já jsem přišel o ní. Takže to já vůbec nevím, s čím se tam pak... No ale tak tam ještě psal třeba, tam je třeba i to, že jsi vlastně zasponzoroval traktor a ten se splácí jako tu sekačku. Takže je to taky takový, jako že, by vůbec měla... Bez sekačky prostě nemůžeme vůbec provozovat kůl, jo. My jsme žádali pizderáky, aby nám to posekali, tak prostě nám to posekali jednou, už se nás vyprdili, prostě každý se obrací k tomu zády, mi to přijde takový prapodivný, proč by obec nemohla pár desítek tisíc prostě věnovat do fotbalu. Jestli můžu, ale tady ten hlavní problém není v tom, že by obec nechtěla podporovat fotbal, ale ten hlavní problém, to, co říká Rada, třeba je pravda s těma dotacima, a tady se jedná o nás, že my jsme dostali žádost, dejte nám peníze a už to tady řešíme asi po třetí, no, od minulých voleb, co sedím tady a ne někde v publiku. Dejte nám peníze a my s nima naložíme, jak uznáme za vhodný. Volně, cituju, jo? To je špatně, my tohle nemůžeme udělat. Že my se můžeme domluvit, můžeme jednat o podpoře a můžeme třeba říct, dobrý, je obec ochotná zaplatit nám elektřinu třeba do té výše, která je loni, která je taková standardní, je schopná nám obec zaplatit třeba stočný, jo, který teda jakoby odpustit stočný, přeučtovat, je obec schopná tohle. O tom jsem, že my se nemůžeme bavit o tom, že vám dáme, já nevím, 40-50, že jste úplně jedno a že vy si s nima naložte, jak chcete, my je potřebujeme vyučtovat. Vyučtovat reálně proti reálným dokladům, proti reálným věcem. No tak ale ty reální doklady já můžu předložit, tak já koupím hráče za 10 tisíc, tak vám tady přinesu doklad, že jsem si koupil hráče, dostat... Ale rozumíš mi, také to nejde prostě. Vy musíte chtít na něco ty peníze, jo? Vy řeknete, dejte nám 10 tisíc na přestupy a my řekneme, my tomu rozdobíváme, nedáme. Přijdete a v té dotaci bude další položka, dejte nám na elektřinu, na hřiště, my řekneme dobře. Jo? Rozumíš mi, tady nejde prostě žádat o peníze, o peníze na něco. Tady je paragraf 10c, jo? Teďka, co má obsahovat ta smlouva? No, já nevím, jestli to tam vidíte z té dálky. Ale jako... A tam je účel, na který žádce dotaci nebo národu výpomoc použít. Tak se ale přece to nemusíme bavit, my budeme rádi za cokoliv. Ale znova, tady nejde za cokoliv, tady jde o to, že je potřeba napsat nějakou žádost, můžeme se sejít, můžeme to probrat, co je reálný z hlediska obce a musí tam být žádost, tak jako... Takhle přesně, tak jako, tady je to přesně, dobře, tak tam, ty parka, tam musí být tyhle... Ale tam musí žádat třeba, jsme obtížné finanční situace a žádáme, abyste nám zaplatili provozní náklady hřiště.
elektřinu, stočný nebo já nevím, jo, benzín do sekačky a tak dále, jo, to jde, ale nejde udělat, dejte nám tolik a tolik peněz, nebo co uznáte za hodně, my si s tím nějak naložíme, to také nejde, to není dotace. Jo a tohle, co to je, tam to je v žádosti, co mám být napsaný a v bodě 5 je, co má být ve smlouvě. Jseš pořadit. Jo, podívejte se, co to jako, ten paragraf 10, co to je všelijaké věcí, jo, kolem toho. Já to nechci nějak rozlišovat, ale jsem členem MSA i Starkov, my žádný požadavky nemáme, jakož jsme si vědomi toho, že prostě nám pronajímáte většinovým vlastníkem vlastně honitby, ale jelikož se pohybuju někde jinde, kde pracuju v Jaroměři a jsou komunální politikou, jaký přijdu prostě do styku, tak třeba podle mě se Jaroměř taky v rozpočtu řídí nějakým zákonem obcí a tam je příspěvek pro každý spolek. Však já říkám, že bychom se mohli udělat a tam každým rozhodem, který se možná mohl říct svý, protože na tom městském úřadě sedíš, a tam jakýkoliv spolek dostane na roční, nějaký roční příspěvek na nějaký provoz. Já jsem to nikdy detailně teda neskoumal, mě to nezajímalo, ale určitě, nevím, jak to přesně jde, ale prostě tam každý klub pomalu vojenské historie nebo každého bastionu, radarinu a všeho možného, pod fotbalem to začíná, volejbalem a všechno možné, co tam všechno je, hokej, a všichni dostanou od města nějaký koruny. Takže nevím, jak to může fungovat někde jinde a může, jako já, ještě bych to dopověděl, třeba za myslivcem nic nedostaneme, máme to, co máme, my si na to vyděláme, ale prostě je pravda, že ty sportovci nebo fotbalisti tady, ty kluci k tomu fotbalu aspoň přijedou a něco pro ty mladí kluky taky dělají, tak možná by mohli dělat taky víc, ale něco podpořit podporujete, ale možná opravdu, když je to takový, jaký to je, tak by se ta snaha si najít měla. To je můj názor. Můžu se zeptat já? Já jsem ptal, že Tomáš, jak ty spolky přispívají mě, podleví, jak ty spolky koupil? Který spolky? No, to říká Tomáš. Město přispívá na provoz. Ne, finančně, já vím, já nevím, jak to je. Já se tam to ptám, já nevím, já to nechci rozmýšlovat vůbec nic, ale vím, že když se podívám na rozpočet města Jaroměře, tak prostě třeba fotbalisti, hokejisti, volejbalisti, ty kluby vojenské historie, všechno, co se tam o všechno starají, o celé Josefov, je to tam rozdělené někdy na 4 spolky, tak prostě každý, je tam kolonka a každý dostane nějaký peníze z rozpočtu města na provoz. Dál jsem to nikde neskoumal, takže to nevím, jenom prostě je to taková poznámka, nic víc. Jo, to, co říkáš ty, je tenhle ten způsob, tenhle ten zveřejňování programu, je ten program, jakože, no. Ty větší města to mají udělaný, takže mají nějaký grantový program. No to je tohle to. Vyhlašuje se to většinou buď jednokolově nebo dvoukolově, nebo se to vyhlašuje volně podle toho, kolik na to je peněz. Třeba Jaroměř to má jednokolově, takže ty spolky, je to vyhlášený konkrétně pro spolky, můžou se přihlásit na základě nějaké žádosti a nějakých kritérií a podle toho jim jsou rozdělený peníze. Tohle je úplně něco jiného. Tohle je prostě žádost o nějaký finanční příspěvek, která teda přišla a mělo by jasně znít, my to chceme na tohle. To je tohle z toho, protože individuální dotace. Oficiálně peníze na nějaký individuální provoz nebo na něco jako pipej nemůžou. Proto se musí dát na konkrétní důvod. Proto chceme příspěvek 20 000 na to, aby jsme letos mohli nakupovat hráče. Tady se to odsouhlasí, zanese to a můžeme to odsouhlasit. Ale musí to být konkrétně. Ale ta žádost musí mít nějakou formu. Nejde říct, prostě my chceme na provoz 20 000 korun. Musíte říct, prostě my chceme udělat nějaký nový rozpočet, který nemusí být ze 100% dotržený. Ale my chceme 10 000 na tohle, 5 000 na tohle, 5 000 na tohle a může se to odsouhlasit. Nejde udělat tam prostě jednu věc, že chceme prostě nějaký peníze od vás na něco, za co my to nějakým způsobem
jakoby, ty Petře, ale to, já nevím, ale třeba pšenici k myslivci. Do předloňského roku jsme to psali, když to řeknu blbě, žádost na pytlík od cukru. A dostali jsme to od obce. Křinicích. No jo, ale teď já měli nový formulář, napsali jsme to taky a taky jsme to dostali. Je to pravda, že to musíme zpátky vyúčtovat, ale nazýváme to provozní příspěvek a prostě to dostaneme. Zastupitelstvo to vždycky od cukru. Ale jo, ale řekl jsi, že to chceš na pytlík od cukru. Ne, že jsme to psali na pytlík od cukru. To stačilo. Letos měli nový formulář, jo? Jinak to stačilo. Tak to je od roku 2015, jo? Na ten rok 2016, že by to bylo být podobu podle toho zákona, co tady mám teďka, ne, že jo? Ale je pravda, že po nás je zpátky vyúčtování, ale dostanou to, ale tak je potřeba říct B, že? A muset chodit do průvodu, čepovat pivo a pro vůbec se musí dělat různé věci, dožínky. Však to je právě to, co říká Tomáš tam, že vlastně ty města, které mají ty grantové programy nebo mají ty dotace, tak si do ty veřejnoprávní smlouvy určují, že ano, my poskytneme tohle z toho, ale ten spolek bude třeba na dětský dluhy jednu atrakci a tam ji bude provozovat. Nebo pomůže při něčem. Jo? To je úplně běžný, to prostě mají trtivou většinu. Něco prostě pro to vůbec dělají. Někde to ty spolky dělají sami, jako třeba, nemusím říct, ale jako tady Dřevíč, Sokol Dřevíč, jo, ten Dřevíč dělá prakticky všechno. Tam město Stákov nezajišťuje vůbec nic, to jenom dá peníze, nějaký tu dotaci, ale oni pak v rámci toho udělají, prostě všechno to by mohl říct, něco o tom víš, ty jsi třeba vydělali vlastně všema těma akcema si vydělali na to hřiště vedle ty bytovky. To si zaplatili sami z těch peněz, co si vydělali. To část jim na to město přidalo, ale to já teď vlastně do toho nechci nutit, ale říkám, že to tak je. A je tak ono týká, že ty své Sokola Dřevíč platí v průměru nebo 800. Ale to není tělovýchovný, to je tělovýchovný oddíl jako Sokol, to není. Ten má víc těch aktivit, že? Já vím, ale že tam je těch, že tam není jeden oddíl. Hledajte, vy si schvalujete nějaký rozpočet? Nebo plánujete něco? Já jsem to všechno rovnou poslal, že se pořád bavíme. Poslal jsem kompletní účetnictví za tenhle rok. Vidíte tam příjmy, vidíte tam... Jak to tam mají před sebou, že jo? Já můžu teda udělat to, že napíšu žádost, žádám teda o ten blbej tyklý cukru, nebo jak to tady nazýváte. Je to přeci jenom o tom se domluvit, jak tu žádost podat. To je celý. Já tu žádost podám tak, jak si přejete. A pokud dostane zrovinu do svému, ne, nedá se to dělat. Víte přeci jenom o tom, se domluvit, jak formulovat tu žádost. A na co ta žádost, na co ty peníze budou vynaložené. To vidíte, že my ty náklady prostě máme takový a příjmy máme žádný, tak já nevím, o čem se tady pořád bavíme. To je třeba to, co jste teďka řekl, to je to, co my jsme chtěli slyšet, protože my jsme se tady vždycky bavili o tom, že chceme nějaký provozní příspěvek. A teď jsme se bavili o tom, že teda by bylo dobré, kdyby jsme to společně sepsali, plánujeme na příští rok tohle, napíšeme nám takovou žádost, že ty výdaje budou takový a takový a na to žádáme příspěvek. Tečka. Na tyhle třeba 4-5 věcí, které tady jsou, vlášť spíše. No a k tomu máte teda vyúčtování, jako doklady na všechno, faktury nebo něco? Samozřejmě, tak jako nic tam neděláme na všechno. Veškerá zpráva o trávníku a tak dále. Tady se jedná hlavně o to, že jsme zainvestovali nový traktor, aby jsme vůbec mohli fungovat. A máme v tom prostě 30 000 minus, tak se snažíme peníze získat prostě, to je celý. Jinak to bude rozpočet, co to bude vzávat, která pohledá těch 40 000 ročně. Dobře, jak to nebude vzávat, protahovat. Já si myslím, že byste se měli si nějaký uši kruhu připravit, teda ten formulář na tu žádost, ale to říkám já ze svý hlavy. Určitě. Jsou opravdu pravidla, jak to má fungovat, teď si to přejete, já to tak předložím a máme se o čem bavit, splním veškeré požadavky, jak by to mělo být, ale
myslel jsem si, že jsem podal dost informací. Veškerý rozpočet jsem podal, podal jsem tam obsahovou žádost, tak jak si myslím, že by to mohlo fungovat, dal jsem se s tím všichni seznámili, takže nevím, co... Jo, já myslím, že to jako je dost. Jako mě tam fakt překvapuje, že teda ten stát, od té doby, co se zhroutila Saska, že tam opravdu na ten sport opravdu nic nedává. Já jsem si hledal na internetu nějaký podklad, našel jsem sám metodický návody, co by se mělo, jak by se mělo, že děti jsou tlustý a že by měli sportovat, ale vlastně konkrétně, že je třeba na člena příspěvek 3000 aktivního, to tam nikdy nebylo, nebo že by mohli financovat. Mě doprosil, že to dají teď do dětí, že reprezentace hraje špatně, takže musí jít pod zákon. Už to je jasný, že když se budou vytrénit ze zákonu, tohle těch malých hodinů, tak nikdo nevyroste žádný kolesta. Ty velké hodiny si to nestihnou dělat. Já bych všichni zkušenosti. No. Ale on mě zničil. Ale jako je dobře, že jsi tohle to všechno dodal, aspoň jsme teda víc v obraze a jako děkuji teda za to. Voda asi nějaká. Jo, jako určitě se nějak domluvím, ale říkám ti, že musíme, když to řeknu úplně blbě, zprovodit se svět na to učení jednu přípojku. Říkám, já budu rád, vyřešíme to, vyřešíme, a příští to prostě nedostaneme, že to je jedno jasné. Jako předseda spolku, který má právo, protože to musí všechno doložit, i čo? Jako, že to je platný. To všechno máte. Příští rok je 40. výročí katovský třicítky. Je to teda úctyhodný, vlastně 40 let to dělat. A souběžně s tím je taky výročí 140 let založení hasičů Starkovské. Není to 150, ale 140. Je to nejstarší spolek ze Starkové, který je doložitelný, že opravdu byl založený v roce 1877. Nějakej velitel hasičů Franz Fulke s podporou městské rady podporou získat první požární motorovou hasičskou stříkačku. A pak tam byl nějaký Josef Wolf, byla pořízena druhá, pravidelně cvičili a celá komunita ukazovala velký zájem. Ale co možná vypadalo na mnohem jako hra, bylo možný trénink, musel být ono to je špatně přeložit, to jsem překládal já. Že s tím jsem dokazoval funkčnost toho systému. Vždycky musel být k dispozici kůň, který by tu stříkačku dělal. No a takže, jako bych docela byl rád, kdyby někdo přišel s nějakou myšlenkou, co s tím udělat, protože v roce 2000, když jsme dělali ty slávy, všechny, tak jsme tady hráli jako zastupitelé divadlo, zúčastnil se toho i Bojmír a Anna Akilar.
a už jsme trošku starší, takže bych byl docela rád, kdyby to převzal někdo jiný. Jak jste hráli karty, no? Kompas. Tak to jim ještě ne, to by si opakoval. No a byl z mý strany takový pokus, že jsem se snažil souběžně s tou katuskou udělat i hasičskou soutěž. Tenkrát jsem vymyslel ten pohár mistra kata s tím, že to budou tři, když to třikrát za sebou někdo vyhraje, tak ten pohár je jeho, když to nevyhraje, tak se bude utoní, že se ho zase musí vrátit. No, tak to vyhráli třikrát Stolíňáci a tím to skončilo. Pak už to nebyla síla na to, to dál provozovat. Takže nevím, jestli by se nestálo za to, že u té příležitosti udělat nějakou hasičskou slávu, že jsme třeba v tom roce 2000 tady měli stříkačku ze Srbský, co jsme tady tu ruční, že jo, tu kupovací, tahal to pan Duček z Kurma. Neříkám, že to musí být, ale jestli někoho něco napadá, co by se mohlo udělat, a když to napadne, tak aby to taky pomohlo udělat. Já ale pro mě, můžu? Aby pro mě máte tábor nějakým hasičům stručnou, ale možná ne, tak no, tak jako to je výročí, ale starkovské jazyky. Já vím, ale že by vám mohli pomoct třeba s technikou nějakou záležitou. No tak oni by přijeli jako na tu soudě, můžou taky nějaký věci dát. Když to pro něj máte, tak kdyby si mohli dát nějakou pomoc takovou. Tak to